A24 získala práva na Texaský masakr. Dočkáme se dokonce seriálového zpracování, protože už se nějaký filmový zpracování dělá, ale to je to seriálový dokonce mělo být dřív. Aha, a nebude to první seriál od A24? Vlastně, když na to asi, možná. Takže uvidíme, jak tady to pojmou. Kam to pověsí potom? Kdo bude vlastně distributor nějaký streamingový? Jo, nevím. By si A24 udělal svoji streamingovou platformu. Ale to by šlo, tyjo. Ne, jako jich až dost, teda jako žádnou novou nepotřebuju, ale zrovna jako všechny projekty A24 pohromadě by bylo hodně sympatický. No, určitě jsou nějaký malý předplatný, tyjo, tak proč ne? Jako, a hlavně ty věci, které se k nám normálně nedostanou. No, jenže oni to bude zase, víš, jako u nás to zase jako nebude, že jo, jak to známe. No, to známe, jsme si tím prošli všim tady, takže.